Milí diváci a vážení posluchači, pustili jste si rozhovor s mým kolegou, naším DJem Michalem Blahou, zřejmě proto, že ho plánujete mít na své svatbě jako svatebního DJe. Míšo, ahoj. Ahoj, taky vás zdravím. A tenhle rozhovor vzniká právě proto, abyste vy diváci nebo posluchači mohli Michala lépe poznat a aby Michal řekl něco o sobě. Takže Míšo, já se budu ptát, ale dřív než úplně začnu s dotazy, tak bych jenom chtěla říct, kde jsme a proč tady jsme. My jsme teď momentálně v penzionu Staré časy, který je na Horní Bečvě. A jsme tady proto, že je to svatební místo a eventové místo, kde Michal hrává poměrně často a docela rád. Párkrát do roka, jo. Ano. Míšo, ty Staré časy jsou pro tebe typické, možná i proto, že ty hraješ ne úplně jako klubovou muziku a samozřejmě jsi multižánrový DJ, takže zahraješ cokoliv, co klient chce, ale máš to rád, tohle prostředí, je ti blízké? Je mi to blízké, mám to půl hodiny od domu, takže je to super. Tohle místo je krásné, protože je něčím typické. Je typické vlastně svou stavbou, jak je postavené, svojí kulturou, jak to tady vypadá. Když chcete mít svatbu ve Starých časech, tak to není nějaká moderní svatba, ale krásné obrazy tady jsou, řezby. Prostě je to tradice. Je to jo, za náma to možná je i trošičku v pozadí vidět, že opravdu ten prostor je takový, nechci říct úplně lidový, ale fakt tradiční. A že i když si člověk jako řekne, OK, prostě je to nějaká tady další z X restaurací, tak když už vejde, tak to na něho stejně tak nějak jako dýchne, protože prostě dneska máme 28. března, venku sněží a tady vevnitř je tak jako lehce chladněji, lehce přítmí, už jsme docela na horách, za náma tíkají hodiny historické starožitné, které tady jsou a čekáme, že v 5 začne bimbat zvon. Jo, tak snad to stihneme a kdybyste slyšeli nějaké bimbání, tak to je úplně normální tady ve Starých časech. Míšo, jaký ty jsi? Co ty jsi za člověka? Co jsem to za člověka? Já jsem naprosto normální člověk z Valašského Meziříčí. Takže tak, jo? Takže prostě normální člověk z Valašského Meziříčí. Jaký jsi, když by ses měl popsat? A pojďme klidně jakoby do té sféry DJské, prostě co tě vystihuje. Jsi showman, nebo jsi spíše takový, jakože pozoruješ, nebo kam tě vůbec mají ti lidi, co se dívají na to video, zařadit? Já si myslím, že po těch letech jsem docela univerzální člověk. Snažím se přizpůsobit vlastně každé situaci. Každá svatba je vlastně originální. A to já mám strašně rád, protože ty tradice, jak jezdím po kraji a vlastně každý má svoje zvyky, každá rodina má své příbuzné, kteří chtějí mít tu svatbu něčím výjimečnou, tak já se snažím strašně pomoct co nejvíce klientům. Aby to tak bylo. Tak, dopřát jim vše, co si řekli, možná i něco navíc, poradím vždycky. Takže já jsem takový hodně univerzální. Mám rád tyto tradice právě. Aha. Proto já mám rád i tady tyhle místa. Neříkám, že moderní místa nemám rád, ale tím, že každé místo je s něčím specifické, každá svatba je perfektní. A ty jsi hrál i na svatbě mojí sestry? Ano. A to byla kombinace československá svatba, takže pár těch jako slovenských nějakých jako věcí tam muselo být zachováno nebo by mělo být zachováno. Takže vím, že z vlastní zkušenosti vím, že to umíš krásně skloubit i tu lidovou část, když někdo vyloženě chce, i tu modernu, i tu rockovou, i tu klubovou věc, protože ty jsi opravdu jako multižánr, jak svatby, tak hraješ vlastně i v klubech občas. Přesně tak, hrávám i v klubech. Já jsem takový DJský chameleon, dá se říct, protože mě není cizí vůbec žádný žánr. Takže jestli hraju v klubu house nebo EDMka, anebo hraju pro babičky nějaké dechovky nebo moravanky, tak já jsem ve svém živlu a já mám rád, když se lidi baví. Uh-huh. Popravdě je mi skoro jedno, teď to vyzní možná špatně, na co se baví, ale opravdu jsem rád, když se baví ti lidi. Uh-huh. Takže emoce. Pěkně, aby tam byly emoce. Tak. Jak dlouho už hraješ? Já hraju od roku 2009. Takže teď máme 23, což znamená 14 let. 14 let.
To hraju vlastně v klubech, jsem začínal v roce 2009, ale svatby, první moje svatba byla v roce 2013. Takže 10 let svatby. Tak. Soukromky, firmky a podobně. A jak ty nad svatbama jako DJ přemýšlíš? Co, ty už si to trošičku jako naťuknul, že prostě máš rád, když je jedno, co to hraje, ale že se na to ti lidi baví. Jak nad tím přemýšlíš jako nad celkem, nad tou svatbou? Ta svatba, já si myslím, že my jsme taková firma na zážitky. Jo, jaj, to teď jsme řekli slogan, takže pozdravujeme. Mluvám se. Ne, svatba je životní zážitek. Já si myslím, že to je životní zážitek a ne kde jaká oslava narozenin, prostě žádná tuctová událost. Prostě je to event, který si chcete pamatovat a tak já k tomu přistupuju prostě, že ti lidi si to chtějí pamatovat, chtějí tam mít ty emoce a důležité je se připravit. A já už klientům na schůzkách vlastně s nima probírám harmonogram dne a ten den se skládá tak, aby měl hlavu a patu. Jo? Stejně tak, jako první nejíte dezert a pak si nedáváte polívku, tak i ta svatba má vlastně nějaké ty svoje části, aspoň které by měly na sebe navazovat plynule a hlavně s rozumem. Takže já k tomu přistupuju tak, že předem si poctivě připravit všechno, znovu manželi to probrat, ať jakou mají oni představu, ať oni nejsou vlastně překvapení, že na tomhle jsme se nedomluvili, jo. Ale rád poradím a všechno se vlastně připraví a pak je to super. Tebe občas ti klienti můžou na té svatbě vidět s foťákem v ruce a může to být pro ně matoucí, ale je to občas a je to velmi jako zřídka, ale stane se, že máš někdy foťák v ruce. Proč? Já jsem DJ, zámečník, fotograf, částečně zpívám ve sboru, takže já jsem fakt univerzální člověk milující hudbu a fotografii, takže já fotím. Samozřejmě, když mě někdo uvidí s foťákem lítat po svatbě, tak je to předem domluvené. Vždycky se zeptám předem, jestli vlastně mám svolení fotit. A já vlastně fotím momentky, nebo když novomanželé se jedou třeba fotit s fotografem a nikdo tam není, tak ono vlastně ožívá i ta zábava bez novomanželů, třeba děti. Já mám strašně rád dětské akce, hraju na dětských dnech. Jo, většina DJů to nesnáší děti, jo, já to miluju, protože já mám dvě mladé dcerky, tak já využívám vlastně zkušenosti. Jo, čerpám. Tatínkování. Přesně tak. Takže jsem jakž takže v obraze, co zrovna frčí. No a na toto by se dal říct takový argument, jako že když jsi DJ, tak potom už přece nemůžeš plnit funkci DJe, když už tam lítáš s nějakým jako foťákem v nějakém mezidobí. Co ty na to říkáš? To můžu říct i o moderaci. Když vlastně nejsem za pultem a nehraju, tak moderuju. To neznamená, lidi mají strašně předsudků nebo mají špatných takových mylných dojmů, co to vlastně svatební DJ je. Někteří si představí, je to milionkrát omílaná fráze, DJ přijede, všude dovidět kabely, uberu z Radegast. A ještě to nemáme jsou naše hodiny, ale je 3/4, že jo? Tak mají mylnou představu, že ten DJ jenom přijde, odehraje si svoje a jede domů. Já si myslím, že to tak určitě není. Ani to tak nechci a nebudu dělat. Prostě ten svatební DJ se snaží, aspoň v mém podání, pomoct novomanželům a vlastně svědkům a všem organizátorům té události, pomoct v tom průběhu dne a s organizací, s pořádáním her různých. To není fakt jenom, že tam stojím a pouštím si svoje písničky. Já rád moderuju, pořád lítám někde, mluvím s mikrofonem, tančím s dětskama, jsem tam i fotím, takže... Jo, ale není to tak, jako, že plníš funkci svatebního fotografa a svatebního DJe, ty si prostě vyfotíš pár momentek, tak. Když se to zrovna hodí. Samozřejmě, když je nějaká firemní akce, tak tam mám zakázáno fotit, tak samozřejmě foťák odložím. Je všechno na domluvě, nebo manželé vždycky předem ví, že tam lítat budou a většinou, asi z 99% jsou rádi, že něco fotím, protože já to vidím z jiného pohledu vlastně, z toho davu. Všichni fotí mobilama, já mám zrcadlovku, bez zrcadlovku a jsou vždycky překvapení a jsou rádi, že jim dám tento moment i z jiné strany.
Stalo se ti někdy, že očekávání toho klienta, kdo přijde na schůzku, čili ty jako DJ, bylo jiné než potom realita? A že byli třeba milé překvapení nebo překvapení jako obecně, že ani třeba nečekali tolik, anebo naopak, že čekali víc? Jako stalo se ti takové to srovnání očekávání versus realita, že ty jo, nevěsta potom byla překvapená? Já si myslím, že tohle je oboustranné. Jo, tak. Že kolikrát nevím, do čeho jdu a oni neví, do čeho jdu, tak já už jsem vlastně profík, tak jsem nad věcí, snažím se být, jsem připravený a provázím je vlastně celou tou schůzkou. Já jsem ze staré školy, co si nenapíšu, nevím, nosím s sebou normálně papírové desky a všechno si propiskou píšu. Na to většinou nevěsta odpoví, vytáhne svoje desky a zapisuje si taky, jasné. Což je super. Takže buď připraven, nebuď překvapen, toho se taky držím. A očekávání, realita, já mám vesměs kladné zkušenosti, protože oni očekávají někoho z Valmezu, kdo přijede právě nějaký takový. A jsou milé překvapení i potom, když já jim ukážu třeba moji aparaturu, s čím přijedu, že jim ze vším pomůžu s moderací, tak často uvažují, aha, teď ti svědci ani nebudou mít třeba co dělat. Já říkám, vždycky pomůžu svědkům, já můžu dát tip, rozhodnutí je na vás. To říkám na každé schůzce, ale vesměs to dopadá tak, že rád pomáhám i během té svatby těm svědkům s tou organizací a jsou velmi milé překvapení, kolikrát o mě ani neví, že něco dělám. Jo, dám příklad, fotí se večer prskavky, tak řeknu svědkům, prostě zajdi pro kýbl třeba, na co kýbl. Říkám, kam dáš ty vyprskané prskavky, lidi tam stojí, vlastně už mají dávno doprskáno a kam s tím. To jsou takové drobnosti, ale pomáhá to, takže já vlastně takovýma drobnostma radíš. Ne, radím. A přesně. Seš takový jako, že jim by to asi úplně nedošlo. Tak my samozřejmě máme zkušenosti takhle. A docela často si hrával o rokové svatby. Hrávám je doteď. A proč? Já jsem v tom vyrůstal od malička vlastně na rokové hudbě a dechové hudbě. Já rokovou hudbu mám po taťkovi a od dědy mám vlastně tu Moravanku a Jošku Černého a takový ten styl. Mně se líbí oboje, samozřejmě mám rád i ostatní styly, ale mě ta rocková hudba nějak přirostla k srdci. Mám radši tvrdší hudbu, ale poslechnu si Ještístko a Koupěnku teďka s dětskama, že proč ne, a zatančím si. Jo, jo, jo. A když je odpoledne, vymýšlíš nějaký program s těmi novomanželi, nebo teda s těmi snoubenci na schůzce, nebo potažmo s hosty, jakože často se stává taková ta situace, my se potřebujeme jít vyfotit jako pár a tady prostě bezprizorně zůstane 60-70 lidí a teď jako co s tím a DJ poraď si. Začíná to hlavně na té schůzce, protože zeptám, první otázka, jak si představují svatbu. Jestli chtějí party, jo, jestli se chtějí bavit, nebo jestli chtějí mít tradiční svatbu, nějaké ty tradice nebo hry. Jo, měl jsem několik svateb, kde se hrálo fakt jenom hry. To moc nemusím teda, protože lidi tam vlastně přišli kvůli novomanželům a ne hrát stále nějaké hry. Takže já mám rád, když je tam nějaká rovnováha mezi třeba tancem, hrama a tím povídání s rodinou. Protože tím pádem si jako to svoje najde každý, že když je to tak. Jenom jednotvárné, tak ano. To jako neúplně každému třeba musí vyhovovat, že jo? Určitě. Pak se řeší nějaké tiché koutky, kdy lidi fakt zalezou a jsou někde pryč, pak zmizí další část lidí, někteří se baví. Ne, ale jak jsem říkal, začíná všechno na schůzce, jak si novomanžele představují vlastně ten den, hodně řeší svědkové a když to neřeší svědkové, to už jsem taky zažil, kdy mi nevěsta řekla, Míšo, hlavně neoslovuj můj segru, ty ona s tam uteče, od toho tady jo, jsem, jo, jo. Že já si vezmu mikrofon do ruky a kdyby jsme neměli náhodou něco připraveného, tak z fleku jdou zahrát nějaké hry. Jasné. Jak už běhací, tančící. Improvizuješ. Improvizaci, ano. Jasně. A napadá mě, máš nějakou situaci nebo nějakou svatbu, na kterou si vždycky vzpomeneš, ať už se tam stalo cokoliv, nebo jako je něco, co ti tak strašně moc utkvělo v paměti?
Já mám těch svadeb několik takových. Já mám takové moje citovky, jak už jsem říkal, tam musí být ty emoce. Aha, jo, jo, tak jo. Mám pár takových svadeb, ať už tady ze starých časů, nebo i z jiných míst, právě kdy za mnou přišla nevěsta a řekla: Míšo, já to chci prostě všechno jinak, nebudou žádné pomalé tanečky, my se chceme bavit, bude party. Takže byl vlastně první tanec, tanec z rodiči, a pak začala party. A tančilo se až do rána, já jsem se nezastavil, to byla síla, ale prostě mám to v té hlavě, bylo to tady na pěkném místě ve starých časech. Aha. A jela se prostě party. A vážně každá svatba, jak jsem říkal, je originální, ale některá zůstane prostě v té hlavě víc a... Já to taky tak mám, že třeba když mám páry, které oddávám, tak taky některé si pamatuju doteď, že byl s nima velký zážitek už třeba na schůzce, si jenom povídat, a pak některé už prostě jako tak jdou do pozadí. Ne, že by byly horší nebo něco, ale prostě vždycky máš někoho, kdo ti tak jako nějak, ne že sedne, ale prostě si ho zapamatuješ z nějakého důvodu, že ti je něčím bližší. Máš to taky tak? Já se snažím, aby ty svatby nebyly tuctové. Já vím, ono to je těžké, když má člověk desítky a desítky svateb ročně. A někteří lidé si můžou říkat prostě a další svatba, a další, tento jede, prostě jak to. Já se snažím právě i zapamatovat si klienty, zapamatovat si ty lidi na té svatbě a ty momenty, a tím, že já to víc prociťuju třeba ty momenty, tak oni to vidí, já to prociťuju s nima, a já se snažím, někteří to nemají rádi, když jsem moc kamarádský, já nevím, jak to říct, aby to nevypadalo. Chápu. Moc kamarádsky s lidma na svatbě, ale oni mají potom pocit, nebo já mám pocit, že oni mají pocit, ano. Že já jsem součástí svatby. Že to není neosobní. Tak. Tyjo, prostě emoce jsou úplně v každém rozhovoru asi, protože o emocích ta svatba je, že jo? Přesně. Přemýšlím, máš něco, co by si jako chtěl vzkázat, nebo jako máš tady teď chvilku exhibiční sám pro sebe, takže můžeš klidně jako využít a říct všem těm divákům nebo posluchačům podle toho, na které platformě jsou, a cokoliv, co jako považuješ teď za nutné říct. Právě teď. Ano, bez přípravy, jo? Ano, všechno je to bez přípravy, takže určitě bych chtěl říct, že je to váš den. Jo, zvlášť pro novomanžele, že je to váš den a vy si ho chcete užít. Přemýšlejte nad tím, jestli si to mají užít i lidé, vaši hosté, vaše rodina, nebo jestli si tu svatbu chcete užít jenom vy. Protože ta rodina je součástí svatby a já si myslím, že ta do toho patří, takže když je zabavíte, ať už s vámi budou hrát hry, budou prožívat s vámi ten den, přijeli zdaleka, tak zapojte do toho ty lidi. Oni rádi budou s vámi a připravte se na tu svatbu. Nemyslím tím, že přesně každou otázku musíte mít nachystanou, ale aspoň plus minus ten harmonogram si nachystat toho dne, a my už to potom dáme nějak dokupy a já si myslím, že všechno klapne tak, jak má. Super. Míšo, děkuji ti moc za tenhle rozhovor, který trošičku měl prostě divákům nebo posluchačům přiblížit, kdo ty vlastně jsi. A věřím, že se z mnoha těmi, kteří se na nás koukají, potkáš na nějaké akci. To budu rád. Myslím, to že všichni budou rádi. Super. Tak jo, takže tohle to byl náš DJ Michal Blaha, který je z Valmezu, ale jezdí po celé republice, že jo? Je to tak. Víceméně po celé republice. Má rád všechny žánry, z toho mu nevadí zkombinovat lidovku, rock a třeba hardstyle, co? Bez problémů. Paráda. Všechny naše lidi a náš celý tým najdete na www.kvproduction.cz a mně nezbývá, než vám všem oznámit a říct, že když zadáte poptávku, tak se může stát, že zrovna Michal bude hrát na vaší akci.